Ne, je to dobře, já jsem takový. Co tam budeme vyvádět? Sedneš si vedle mě v letadle, čeká tě vyhlídkový let, během toho letu Každý nám pokyn, staví se čelem ke mně, zkontroluji, že všechno v pořádku zepředu, každý tě se otočil, zkontroluji, že všechno dozadu, a teď se mi nepřijde. Já si tě k sobě připoutám, dotáhnu ti ještě po pruhy, znovu ti zopakuju, jak ten systém bude probíhat. Pak už to máme chviličku do náletu, tam ti dám pokyn, aby si nasadil tu brejle, jukneš na mě do zádu, vidíte, je všechno v pohodě a dáš si ruce na popruhy. Pokud budeme nacvičovat, tak si dáš popruhy. Tak, lokty u těla, zpevnění tělo, nic jakmile se udělá prostor, vstaneme, doťapkáme ke dveřím a u dveří ti dám pokyn zavěsit. Na to zase opřeš se o mě, táhneš do břehu a nohy s nožmo zakopneš mezi moje nohy dozadu. Co nejvíce prohneš prostě do oblouku na kluk. Takhle vyskočíme. Prostě jak se těpkáme ke dveřím, zavěsit. To je ono, přesně tak. Takhle vyskočíme ven, jo? Teď si jenom stoupni. Takhle budeš prohnutý po celou dobu volného pádu. Jediný rozdíl bude, ještě takhle poklepku na ruku. Tak se pustíš, dáš si ty ruce takhle vedle hlavy. Já tady budu mít tu ruku s tou kamerou. Si budeš režírovat vlastní video. Budeš mávat, vyplazovat jazyk, to chceš. Za tu ruku mě ale v žádném případě nebudeš jo? A když budu potřeba otevřít padák, otevřu. Tam si ty ruce už potom můžeš dát dolů, tam už se uslyšíme. Tak pojď, se těšíš. Uvidíme. Tak uvidíme. Tady. Bylo to rychlejší, než jsem čekal teda. Mazec.